Určitě jsem zklamaný, že jsem se vrátil a doufal jsem, že pomůžu klukům potvrdit ty důležité body z Budějovic. Bohužel se nám to nepovedlo. Zápas bych zhodnotil, že to byla spíš taková válka, bylo to hodně o soubojích, ale i přesto si myslím, že jsme měli víc gólových šancí a kdyby jsme to vyřešili už ten první polčas, ať už to byla má šance tou hlavou, nebo šance Ratio, kdy to naváděl, mohl teda Smolíčovi do prázdné brány, tak by to vypadalo určitě jinak a myslím si, že Jablonec z jedné takové větší šance, kdy jsme to tam otevřeli, byla tam jaká ztráta, otevřeli jsme to a byl tam centr a Dolík tady to umí, takže je to škoda a pak už jsme se v tom závěru tam měl pak tam byl ten gól, no, co k tomu říct, já nevím, no, balon letí do prázdné brány nebo do brány a nevím, jestli z přemíry snahy nebo z jakého důvodu tam prostě nešel, jako je to těžké, no, je to těžké, nechceme mu to nějak zazlívat, protože určitě to nemyslel nějak zlé, ale tady to už musí jenom kontrolovat a je to škoda, že je to takové pořád stejné, že prostě na ten gól se nadřeme a když ho dáme, tak vidíte, jak to dopadne. No. Tak Jablonec to šlo vidět, že prostě mají zkušené hráče a na konci už to dohrávali u těch line a u rohu a už jsme se neměli dostat ani do tlaku, protože už to byla taková, já nevím, po tom gole, když jsme dali, nedali, tak na některých hráčích prostě šlo vidět, že mají hlavy dole a už nevím, asi neměli jako psychickou nebo jako fyzickou sílu to ještě zkusit prostě vyrovnat, ale jak říkám, Jablonec ten konec tam u těch line zkušené dohrál. No tak když jsem se zranil, tak jsem měl celkem větší prasklinu, trhlinu v zaďáku, ale léčilo se to, řekl bych, až hodně rychle, jako dobře. A týden jsem trénoval naplno a předtím ten týden už jsem se taky cítil dobře, tak bylo to čistě jenom mé rozhodnutí a já jsem si věřil, že to bude v pohodě a musím zaklepat, že je to v pohodě.